Vrtí chvosti chvostem, vrtí chtivě kroutí, chvostokrutím, hustokrutě, vrtošivě, kruťte taky saky paky, vaším chvostem chundelatým taky. Tak, dobré ráno z lesního rádia. Živě od trnku. Doufám, že jste na tom líp než Bertík, který ještě nevylezl z postele. Ranní vstávání, to není jen tak, že? Tak polez, polez, Bertíčku. No vstávej, kulíšku, je ráno. Dej si říct, bumbrličku, už bude poledne. Nevstane, prošvihne první sníh. Berte, z postele ven. Máme sánky, kulichy. Nechte mě bejt. Co pak nechápete, že mám depku? Co deku? To máš snad každý ráno, nebo ne? Deprese teda. Nevypadá. Třeba sladkou meltičku, kdybyste mě uvařili, to já bych možná i vstal. Ha! To je lenoch vyčúranej. Zarepuj. Ty nejsi přeci žádnej pravej lenoch. Ty jsi přeci i strach ze tmy hravě přemoh. Tak nebuď, labuď, labuď, nebuď. A na tohle svěží ráno v pohodě se nabuď. Vítr vlahej nemůže ti pod peřinou vlasy vlnit. Rozlep oči a pojď s náma nový ráno tunit. Není hezký byt pavoukem, je lepší se slunit. No počkej, ty jeden trnkovitej trnku. Žádná rýna padavka, tím svým tempem připomínáš zimáka. No tak, kámo, sever, tělo, to by venku běhat chtělo. No vidíš, a ty jsi chtěl zůstat v pastele.